Bierlí park je území, které se nachází vedle základní školy Masarova a toto území řešíme už 9. rokem, kdy zde vznikly občanské aktivity, které to území chtěly pečovat. Následně zde byl problém s černou navážkou a 12. října město dořešilo majetkové problémy s touto lokalitou a je přichystaná smlouva na poslední soukromý pozemek, který bránil využití tohoto území. My jsme provedli během prázdnin rozsáhlou anketu, kde víc jak 70% obyvatel lokality jasně dalo najevo, že si přejí, aby území bylo komponované a aby mělo nějaký ráz. Lokalita se nachází v poměrně hustě zastavěné oblasti sídliště a jsou zde vidět sítě, které nás limitují, a to je především velmi vysoké napětí, ale kromě toho se zde nachází i plynovod, dále položené kabely nízkého napětí. To území má hodně limitů a je potřeba se s ním vypořádat a také to akceptovat. Území zůstane sloužit občanům tady v lokalitě. Jedlé stromy, které zde jsou, tak zde zůstanou a pokud někdo má zájem využít jejich plody, jsou plně k dispozici. Předpokládám, že v měsíci dubnu, květnu se dostaneme k tomu, že bychom představili podrobnější rámec a to na veřejné debatě, tak aby jsme opět mohli představit posun v území a zároveň pozbírat ještě podněty, jak území vylepšit. Území bude sloužit občanům, budou tady zachovány některé prvky, ať už je to nakládání s vodou, tak především ta centrální plocha, ta louka zůstane otevřená, tak aby zde mohli být pořádány různé komunitní akce, v podstatě tak, jak to je doposud, akorát bude kultivováno to prostředí kolem.